Takže ahoj všichni Minecraftáci, tady je znova Kloky Mistr 22. Tady vidíte, naše video se jmenuje Co dokáže Smajlík z TNTček. Tady má nádherné zlato, zelené vlásky a TNT. TNT je dost hluboko, takže si myslím, že to bude docela fakt velká řacha. Tak, jdeme na to, chlapi, dámy, děti, všichni možný. 3, 2, 1, teď. Ahoj, Smajlíku. To bude asi ještě hodně dlouho mizet. A hele, podzemní chodby. Nádhera. Tak, teď se to bude hodně dlouho načítat. Chvilinku počkejte. Tak. Tohle se jen tak nevidí. Ty vole. Podívejte se na to. Díra jak něco. Tak, teď ještě z hořejška. Takže se mějte hezky, takové mini video, ukázka, co dokáže Smajlík z TNTček. Takže nazdar, všichni hloučím se s vámi, tady Mr. Kloky 22. Ahoj.